Když jsme začínali v Žácích, to my jsme měli podmínky, my jsme chodili třikrát týdně na led, nebo čtyřikrát, ale my jsme chodili většinou do pol ráno, od 6, kdy jsme museli přijít třeba zhrnoucí sníh, když napadl. Takové podmínky byly, že opravdu to bylo úžasné, to už nikdo tady nezažije, tohleto. Ale na rozdíl od teďka těch kluků, my jsme fasovali výstroje, my jsme fasovali hokejky, všechno. A normálně v mladších, starších žácích. Že my, když jsme zlomili hokejku, tak jsme přišli a nafasovali jsme novou. Ta výstroj byla takový papír, že to, když jste dostal pukem nebo hokejkou, tak to bolelo, že to jsme byli sama modřina. No. Zimní stadion byl vlastně otevřený, byly normální světla, normální žárovky a stávalo se i takové věci, že pršelo. A teď ty žárovky začaly střílet a normálně to praskalo, jak to bylo zahřáté a teď ten dešť to ochladil, tak to prasklo. Jo, a teď se musel zametat všechno, jo, stahovat. No byly ty podmínky jako kruté pro nás. Ale i přes to všechno vlastně jsme trénovali rádi, chodili jsme do toho hokej rádi. Neměli jsme takové podmínky, jak třeba byly ve Zlíně, že vlastně ten Zlín měl led, měli krytý stadion, my ne, takže my všechno ostatní fyzičku a takové to jsme honili vždycky v létě a trenéři nás naháněli po horách a takové, a tak zase jsme byli fyzicky dobře připraveni. Šli jsme později na led, začali jsme chodit do Zlína na led, takže vždycky tam jsme jezdili jednou týdně a pak, jak byl led na Vsetíně v říjnu, tak jsme vlastně šli až v říjnu na led. Horší bylo potom do dorostu, kdy vlastně dorost byl 4 roky, od 15 do 19 let. To dokonce jsem se do dorostu nedostal. To jsem hrál první rok za pozemní stavby, jo, tady. Takže první rok vlastně, to jsem si říkal, nebudu už ani hrát hokej. Ale potom mě oslovil Luzar, který za mnou přišel a řekl, ať se vrátíme, tak jsme tam přišli ještě i Lubor Ružičku, který se mnou, to je můj bratranec. Tak spolu jsme začali hrát a vlastně jsme začali v tom dorostu od 17 let. Takže potom jsme byli 17, 18, 19 v dorostu, kdy vlastně jsme završili dorost tím postupem do první ligy. Kdy vlastně to bylo takové euforie, kdy jsme vlastně tam byli hráči, jak byl Zubíček, Husička, Valchář a tady tí, kteří vlastně udělali všechno pro to, aby jsme postoupili. Já už si teď ani nepamatuju, s kým jsme hráli, aby jsme postoupili, ale tam se hrála normální soutěž, víc nic. A vlastně to skončilo, vítěz skončil a postoupil. Bylo to jako perfektní, ta atmosféra po těch zápasech byla úplně suprovní, že radost byla, vlastně i chlapi měli radost, že se tak postoupilo. Jenomže jsem měl smůlu v tom, že já už jsem nemohl hrát, protože už jsem byl starý, takže jsem vlastně šel, musel jsem zůstat v mužích, jo, protože za mnou přišli, oslovovali by mě, jestli bych nechtěl zůstat o rok díl, že by mě odložili vojnu, takže já jsem vlastně nešel 19 na vojnu, ale šel jsem až ve 20. Takže jsem si tady zahrál za muže a hrál jsem s takovýma hráčema, jako byli Lang, Ludva Kroupu, Ivan Tesaříku, jo, Křivá Milán a Cunda, já nechtěl bych na někoho zapomenout. Tož bylo opravdu skok celkem, ale ti kluci mě pomohli velice a bylo to bezvadné. Já jsem vlastně na vojně byl ve 20 letech, takže 22 jsem odešel do Olomouce. Na vojně jsem hrál za Duklu Litoměřice, pak jsem šel do dopravní stavě Olomouc a tam jsem vlastně prožil 3 sezony. Pak jsem se zranil, takže mě bylo 25,5 roku, tak mě kontaktoval Ivan Tesaříku, jestli bych se nechtěl vrátit, protože Olomouc mě nechtěl kvůli mému zranění a nabídli mi, že mám jít do Havířova nebo do Žiliny. A já jsem si říkal, že když jsem začínal na Vsetíně, tak půjdu domů a vrátil jsem se vlastně zpět. Kde vlastně můj návrat byl tady už Petr Husička, Plachtovič byl v Havířově, Zubíček se vrátil z Přerova, tak jsme vlastně navázali na tu samou partu, která tady byla před tou vojnou, když jsme tu první ligu vybojovali do tom dorostu, takže jsme se vrátili a vlastně to mužstvo se doplnilo páru hráčem ze Zlína a začali jsme tvořit tady manšaft, aby jsme trošku hráli a postoupili do té druhé národní ligy. Tak já měl to štěstí, že když jsem přišel na Vsetín, tak zimní stadion už byl zastřešený, ale nebyl ještě dokola tak, aby tam nefoukal. Jo? Takže my jsme normálně ráno vždycky přišli do práce a pracovali jsme a snažili jsme se to co nejrychleji dodělat. Byl tam
jeden pan zedník, který všechno dělal, to se dělal v rámci akci Z, a tomu jsme řekli, že do začátku sezony to musí mít všechno obalené dokola, ten zimák, protože aby nám nebyla zima na zimáku. Takže on to stihl opravdu fantasticky, takže už potom se dělali novničky a my jsme byli vlastně v té staré budově, kde vlastně dneska tam je posilovna, ale jinak jsme sídlili tam a kabinu jsme tam měli všechno a stavili jsme zimák, no, postupem všechno. Zastřešený zimák strašně pomohl tady tím tomuhle, jo, že opravdu bylo nepršelo na nás, mohlo se trénovat 7 dní v týdnu, vlastně neměli jsme žádné problémy tady s tím, takže opravdu to stálo za to. Jako mohl být trošku třeba jinak ta střecha řešená, ale v té době to byla bomba, takže nedá se s tím nic dělat, musí se to vydržet i tak. Spoustu hráčů ze Zlína, jak Jirka Vodák a Stuchlík, Pecival, Tonda Veselý, kteří tady byli, jo, tak přišli hlavně kvůli tomu, že ten zimák je zastřešený a že tady můžou mít srovnatelné podmínky, jako byli ve Zlíně, že nemuseli mít strach, že bude pršet nebo bude sněhová vánice nebo něco takového. Určitě vzpomínám nejraději na ten postup s tím Třebíčím, který jsme vyhráli, který se postupovalo, protože to byl tak fantastický zážitek opravdu, já si myslím, že pro všechny hráče, kteří hráli, i pro vsetínské diváky, že opravdu to stálo za to. To byla opravdu euforie, jo? My jsme tady vlastně hráli první zápas venku a tam jsme prohráli 7-4, mně se zdá, to už si tak nepamatuju. A potom, když jsme přijeli domů, tak to byla taková fantastická atmosféra. Možná, že by to bylo přirovnatelné k nějakým extraligovým titulům, které tady potom byly, ale opravdu byl tady průvod od Markašel přes Nadjezd až na zimák, bylo tam asi 5 000, nebo říkali 5 500 lidí, že to bylo tak fantastické, že mě i dneska, když o tom mluvím, tak ještě mrazí, jo? Že opravdu chtěl bych každému hráči doporučit takovou atmosféru, jaká tady byla na Vsetíně v době, kdy my jsme vlastně postupovali. Třebíč byl srovnatelný s náma. My jsme trošku možná měli věc štěstí a možná trošku toho hokejového umu, že ti kluci se všichni vrátili a pomohli nám kluci ze Zlína, kteří tady byli, jo, ale opravdu přehráli jsme je potom tím, že jsme možná takticky ten zápas víc líp zvládli. Atmosféra tam byla fantastická i v tom v Třebíči, kdy vlastně tam přijelo 12 nebo 14 autobusů vsetínských diváků, kteří nás podpořili, takže my jsme vlastně hráli v domácím prostředí, protože to, co tady dělají diváci na Vsetíně i venku, když vyjedou ven, tak je opravdu nepopsatelné. Opravdu chodili lidi na Vsetín, na vsetínský hokej, já jsem tady zažil hráče, jak byl Vujtek, který hrál za Vítkovice a vždycky tady chodili lidi, ale nebyly takové podmínky, nebyl takový stadion, takže když přišlo 200-400 lidí, tak to byl svátek a jako potom Třebíči, který opravdu to explodoval, tady ten divácký zájem o hokej, tak to opravdu začalo a začalo to i v té první lize, kdy se hrála potom, kterou už jsem já nezažil, protože jsem skončil s hokejem, který už se končilo dřív, ne jako teď, jo. Takže opravdu ta atmosféra těch lidí na Vsetíně je fantastická pořád. Ta druhá liga měla perfektní úroveň, je opravdu se hrálo dobře, hlavně hokej. Bylo to náročné, bylo to rychlejší, zase se to zrychlilo všechno, protože tam bylo spoustu hráčů, kteří vlastně končili někde ve vyšších soutěžích a vraceli se, nechtěli končit s hokejem, takže chodili do těch první lig, teda do druhé ligy, takže hráli výborný hokej. Určitě mě mrzí trošičku, že jsem skončil dřív, že jsem mohl ještě hrát, ale zvolil jsem opravdu zaměstnání, protože už jsem měl rodinu. Jo, takže malé dítě a nemohl jsem se věnovat tomu tak, abych nechodil do práce a potřeboval jsem nějaké zabezpečení, takže nedal se nic dělat, musel jsem zvolit tohleto. Mám tam hráče, kteří Míťu Jaškina, který dneska je král střelců v KHL, že? Ruška, jo. Jsou tam hráči z Třítezky, kteří mě prošli rukama, kteří dneska ještě hrajou. Jirka, mladý Hudler, který byl s tatínkem, který tady dotáhnul. Takže tady ti hráči, kteří opravdu vždycky něco znamenali v hokeji, tak jsou super.
Víte, oni, kluci, nás brali, jo, protože věděli, že jsme něco v hokeji dokázali, takže všichni, kteří tady přišli, takže opravdu na nás hlíželi a vyptávali se nás, jak jsme to hráli my a takové, takže opravdu to bylo příjemné. Ti kluci byli hodní, vůbec s nima nebyly žádné problémy, takže oni se snažili jenom hrát hokej a nic jiného neřešili. Tak já jsem začal s hokejem, myslím, v 65. roce, ještě vlastně na fotbalovém stadioně Zbrojovky na Tyršovce, protože Zimák vlastně se teprve budoval, tak tam jsem tak rok chodil se motat a vlastně od toho 66., když se otevřela ledová plocha na Zimák, jako klasický Zimák, tak jsem začal chodit tam a spíš jsem tam otravoval, než hrál, protože byla taková doba, že vlastně byly kategorie vlastně jenom tři, byli žáci, dorost, muži. Takže mě bylo 6 let a motal jsem se tam s klukama, kterým bylo 15. Takže tam vlastně jsem nějak začínal, no a pak to začínalo nabývat trošku takové lepší rozměry, bych řekl, kolem toho 70., 69., 70. rok, to začínal takový boom hokeje, protože muži hráli vlastně tehdy druhou ligu a velmi dobře, takže ty návštěvy byly na Vsetíně vždycky slušné a když si vzpomenu, tady když hrál Olomouc, Brno nebo Vítkovice, tak ten Zimák byl opravdu našlapaný a myslím si, že jako rekord v takové té divácké návštěvnosti, to by mě asi ti staří pamětníci doplnili, tak byl v 67. roce, když tady hrálo Japonsko s nároďákem, tak to si pamatuju jako malé děcko, jak to sedělo na těch topolech okolo, jo, to bylo obsypané a lidi hleděli na hokej, aby viděli Nedomanského, bráchy, Holíky a podobně. Jo. Takže to byly vlastně takové ty pionýrské doby. Samozřejmě nebylo žádné zázemí, převlíkali jsme se ze začátku v nějakých dvou unimobuňkách na deltě a vlastně přes most jenom s bruslama v ruce jsme chodili na střídačku, tam jsme se obouvali. Pak se vybudovaly dvě unimobuňky vlastně přímo u plochy, tak jedna pro hosty, jedna pro domácí a vlastně někdy v těch, myslím, 68, 69 vlastně se vybudovala toto zázemí těch pozdějších šaten vlastně, ta žlutá budova vedle Zimáku. No. Takže byly to skutečně takové pionýrské doby, protože samozřejmě na otevřeném Zimáku, tak když sněžilo, tak odhrabovat sníh o přestávkách, nebo se přerušovaly třetiny a muselo se hrabat. Jo, aby se mohlo trošku hrát, trošku se to sklidilo, hodil se puk a za 5 minut už ten puk zase nebyl vidět. A takže to vlastně tady trvalo až někdy do toho 78. roku. Jo, taková situace, že vlastně všude okolo už byly haly a na Vsetíně jsme hráli pořád jako v takových poměrech. No. Tady bylo docela takové štěstí, že se sešlo. Já vlastně, když jsem šel do dorostu v tom 74. roce, tak bylo tady na ty poměry opravdu dost hráčů v té mládeži, protože byl problém se dostat do dorostu, jo? Že třeba, já nevím, Mladě Maršalík, který tady patřil opravdu k těm nejlepším hráčům té hry, taky hrál, myslím, první rok někde za pozemní stavby, ale dobré bylo, že vlastně ty děcka nekončily, že bylo tady Ačko Vsetína jako dorostenecké, bylo tady odborné učiliště a ještě tady byly pozemní stavby, takže vlastně jo, byly tu tři kluby, i když třeba na podstatně jiných úrovních, ale že se dalo pokračovat po těch žáčcích. Takže nám se povedla taková, bych řekl, docela dobrá parta kolem toho hokeje, že jsme to asi uměli. Bylo nás všeho všudy možná 10, 11. No a napřed jsme vyhráli vlastně krajský přebor ten další rok, kde s náma už nikdo nějak moc na ní nepočítal, tak jsme vyhráli druhou ligu a postoupili jsme do extraligy v tom 76. roce a
To byla docela jako bomba, protože muži hráli v té době, spadli do krajského přeboru. Tady na to chodilo pár lidí, protože hráli, já nevím, s Nedvědicema a s takovýma klubama. A najednou na Vsetín, kde jsme hráli s Vítkovicem a s Opavou, jo, se Zlínem nebo s Gottwaldovem, tak jo, chodilo 1500 lidí, takže to byla docela bomba. Je škoda, že to trvalo bohužel jenom rok, protože ty podmínky tady byly prostě opravdu diametrálně odlišné, když pominu to, že ten venkovní stadion prostě bez možností nějakých lepších tréninků a všechno, tak i veškeré to zázemí, prostě kluby, které přijeli sem, protože byl systém, že se hrálo v pátek odpoledne nebo večer a v sobotu ráno, byly to jako dvoutkání. Tak všichni, kdo sem dojeli, tak přespali ve Vsacanu po zápase a v sobotu šli na nás jako čerství hrát. No, my jsme snad nespali vůbec nikde a já si pamatuju utkání ve Vítkovici, kde jsme hráli vlastně na starém Kotasu po extralize tehdejší. Začínali jsme asi v 9 hodin večer. Tady jsme se dostali na Vsetín v 1 nebo ve 2 hodiny a ráno v 7 jsme zase odjížděli zpátky do Ostravy a to já vím, že třeba Slávek Plachtovič, který bydlel v Ústí, tak byl tak utahaný, že ve Vsetíně nasedl na vlak a probudil se v Puchově a zase jel zpátky a šel už přímo v tom na zimák. Tak já jsem 4 roky hrál vlastně Národní ligu v Kopřivnici a když jsem končil školu, tak za mnou přijel pan Vrána jako předseda klubu a že by to chtěli nějakým způsobem zkusit, protože se tím hrál vlastně krajský přebor a druhou ligu a krajský přebor, a tak se to různě tady tak posunovalo a jestli bych neměl zájem se vrátit, no tak jsme se domluvili a s tím, že vlastně z Olomouce přišel Laďa Maršalík z Přerova, Jirka Zubíček, myslím s Honzou Trnkou, no a takže víceméně Radek Valchár se vrátil z vojny, takže jsme to tak nějak oprášili a bylo to teda, hráli jsme takovou ten napřed první rok, myslím, nebo 2 roky, ten krajský přebor nahoře, ale přece jenom tam byla tam Kopřivnice, byl tam Šumperk, byly tam mužstva, které taky na tom byly obdobně jako my a pak myslím si v 86. roce se povedlo tady přivést pár veteránů, Jirku Vodáka, Zdenka Gáje, byl tu, myslím, Franta Pecival, Tonda Veselý, Jarda Stuchlík a tady se to dalo tak ta parta dohromady vlastně a postoupili jsme tehdy přes Třebíč v té kvalifikaci do druhé ligy. No. Tak Jirka samozřejmě pro nás to byla jako obrovská hvězda, asi největší, co tady měl za sebou 17 sezon v lize a jako už první zápas pro něho byl teda šok, protože přišel, jsme se rozcvičili, tuším, že se hrálo s Porubou tehdy a Jura vytáhl nějaký jontové nápoje, si tam začal míchat, jsme na něho hleděli, co to dělá a Slávek Plachtovič, tak ten sáhl do bočnice, vytáhl plucku a říká, chlapi, pojďme si dát, že jdeme na ně, tak jsme si dali po slivovici a podal to Jurovi, no tak ten říká, jste se zbláznil, jdem hrát hokej, jako jo, on to nemohl vydýchat prostě, že tady to bylo úplně něco jiného a fakt, že mu to trvalo strašně dlouho, než se adaptoval, protože on, tady všichni si mysleli, že přijde Vodák a bude dávat v každém zápase 3 góly a najednou byla pomalu 4 sezóny pryč a Jirka nebyl schopný se trefit, to bylo úplně něco jiného. A měl jsem tu možnost s ním pár zápasů hrát na křídle třeba a ono to bylo úplně něco jiného, byl to úplně jiný hokej, prostě na co on byl zvyklý, ale jako on byl neskutečný člověk, on byl profík každým coulem a to bylo taková jedna z prvních věcí, nebo jeden z prvních profíků tady, který opravdu přišel takhle, protože třeba při trénování, on musel být, i když byl suverénně nejstarší, on je vlastně o 10 roku starší jak já, a všude musel být první, jo, běželo se do Ústí prostě, nebo do Janové a zpátky, tak prostě ten Wasser musel být, jo, to nesnesl, když by ho někdo předběhl. A nedej bože, když si to někteří dobráci, jako Olda Štefl, to byl specialista, který to přebrodil někde u splavu a počkal, nastříkal na sebe vodu a ještě dobíhal jako první, no tak to, na to byl Jura teda velmi alergický, jo, ale
jako hokejově paráda. Já jsem měl teda to štěstí, říkám, že jsem s ním hrál a nakonec jsme vlastně spolu končili, jsme hráli poslední zápas, jsem měl na jedné křídle, na jednom křídle 41-letého vodáka a na druhém křídle 18-letého mařáka, jo. Takže to bylo to fajn jako si s Jurou zahrát a jsme kamarádi, když jsem byl i ve Zlíně nebo tak, tak se potkáváme prostě pořád. Kromě Luboše Nadýmáčka, všichni rozbrojovky, Luboš jediný dělal v mezu a jediné, co jsme asi záviděli těm klukům ze Zlína, tak bylo to, že oni byli jako zaměstnaní na zimáku všichni a jezdili opravdu až na ten trénink, že my jsme si vlastně do těch 11:30, 12 museli v té práci od těch 6 hodin pobít a oni si přijeli až na tu 12:30 jako na trénink nebo na 12. hodinu. Takže to byl vlastně jediný rozdíl. Ale jinak podmínky se prakticky nijak nezměnily, hráli jsme to za stejné peníze, to znamená zadarmo skoro, protože jsem tam, když předseda Pepa Vrána přišel a řekl hoši, když hrajete se Šumperkem, tam se nám nikdy nehrálo, já vám vypíšu prémii, když je porazíte. No, my jsme teda nehráli se Šumperkem, hráli jsme se Štemberkem, dali jsme jim 10 a Pepa chudák musel potom obíhat ty vedoucí ve fabrice a zhánět ty žluté lístky, aby nám dal nějakou tu odměnu, když nám ji slíbil, jo, ale jinak podmínky byly pořád stejné. Tak byli jsme mladší, určitě bavilo nás to, jako, tak ten hokej byl pro nás vždycky jako priorita. Fakt je, že když jsme byli žáci třeba, tak já si pamatuju, že my jsme neměli žádné nějaké ONHL, tady člověk vůbec nevěděl. Do reprezentace bylo daleko a pro nás byla třeba motivace, aby jsme skutečně nemuseli chodit do práce a mohli chodit ráno, tak jak jsme potkávali ty kluky, co hráli za Vsetín, tak chodili o 8:30 tehdy, sport v ruce a šli na hokej. My jsme jim odhrabali stadion za ty 2 hodiny a valili jsme do školy a oni v klidu si šli zahrát hokej nebo bago, to bylo pro nás podstatně větší motivace než cokoliv jiného, ale bavilo nás to, vždycky nás to bavilo a fakt je, že prostě i v té době na ten Vsetín chodilo spousta lidí, tady zápasy s Jičínem, s Kopřivnicí, Zavířovem, se Šumperkem, 2,5–3 tisíce lidí tady prostě přišlo, jo, takže bylo to, určitě nás to bavilo. V té druhé lize jsme hráli, patřili jsme určitě k těm lepším manšaftům, hráli jsme nahoře a dá se říct, že to se tak nějak samo, jo, to nebyl tam nějaký cíl, že bychom si řekli tak a teď jdeme a postoupí se. Tomu to bylo docela dobře doplňováno, že přišli kluci ze Zlína, přišel hlavně Pavel Jiskra, který vlastně byl nejlepší střelec té národní ligy, Jirka Korčák, tady ten odevzal strašně moc práce, myslím, že Milan Hána taky, to byl jeden z tahounů tehdy z Přerova, jo, takže fakt se to mužstvo velmi slušně poskládalo, vlastně z těch starších tady zůstal Luďa Pelc a Zdiša Tabara podle mě. A Zdiša taky už vlastně moc toho neodehrál, taky už jsme se domlouvali už v průběhu sezóny, že bude dělat něco jiného. A tak to nějak vyšlo prostě. Jo. Nemůžu říct, že by tam byl nějaký cíl, tak teď jdeme a vyhrajeme to. Jo. Samozřejmě byla jiná doba už trošku. Jo. Potom 89. Jo, protože co v tom 86. nebo jak jsme postupovali, no tak to bylo jako neskutečné, to jsem si nedokázal představit, jak vypadá tady ten plný zimák. Jako, jo. A nebylo to až takové, třeba mě to přišlo, ale určitě ti lidi prostě tím hokejem na Vsetíně vždycky žili, takže jo, asi to bylo obdobné, ale už bylo vidět, že spousta lidí má jiné možná zájmy, jiné starosti, protože začínalo se podnikat a všechno, jo. Takže ta doba byla jiná prostě trošku. První role byla v roce 1962 až 1964, kdy mě pan Klímek Mirek jako požádal, jestli bych nedělal v oddíle organizačního pracovníka. No tak jsem na to kývnul a tak jsme to spolem válčili jako 2 roky. No a druhá byla
až v roce 1970, kdy mě požádal taky pan Klimek Miroslav, jestli bych nechtěl dělat místopředsedu v oddíle. No tak, že jsem kývl, protože jsem v tu dobu neměl nic na práci, už jsem nehrál fotbal a narodil se syn, tak jsem se většinou staral jako o děti. A jenom, že to stala se jedna věc, že inženýr Rbáček, který byl předseda, tak ten odešel do Zlínského divadla dělat náměstka. No a pan Klimek, ten odjel do Kopřivnice stavět sportovní halu, nebo teda lépe řečeno zimní stadion zastřešit. No tak já jsem tam zůstal jako sám a nikdo se té funkce nechtěl jako ujmout. No tak jsem tam zůstal, jsem říkal, no tak na jeden rok a potom jsem tam zůstal 19 let. A odešel jsem v březnu 1989. V té době to bylo to samé, co je v dnešní době, peníze. To bylo to hlavní, že já taková ta zhánění té takzvané té finanční nadhodnoty. To byla prostě, to tu jsme získávali tím způsobem, protože dostávali jsme jinak jako finance z tělovýchovné jednoty, jenomže ty samozřejmě jako nestačily na provoz žádného oddílu v tělovýchovné jednotě ve zbrojovky. No tak jsme to řešili takovýma věcima, jako že jsme pod záštitou tělovýchovné jednoty uspořádali ples. No a potom jsme se zaměřili víceméně na kulturu. No a v roce 1964 jsme požádali na městě, jestli by jsme nemohli uskutečnit vsadské léto, které probíhalo vždycky v parku u Rybníčka, tam u toho altánku. No tak nám to dovolili, dostali jsme 5 termínů, jsme dostali. No a tak jsme udělali takovou věc, že jsme se prvně rozjeli do Prahy, do hotelu Palace. Tam měl svoje sídlo Karel Gott. No tak s tím jsme se prostě dobře zkamarádili. Asi 6krát nebo 7krát jsme se setkali. No a tak to byl takový bočák pro něho, že dal dohromady výborný muzikanty, Domináka, Rokla, no a jako zpěváky Pavla Bobka a Ivone Přenosilovou přiletěli z Prahy, přiletěli do Holešova, tam bylo ještě letiště, které bralo. No a tak jsme je odvezli jako na Vsetín. Tady bylo velké jako pozdvižení. No a protože nebyly žádný, dá se říct, prostory velké, a my jsme teda počítali, že asi se tam na to přijde dost diváků teda podívat, tak tentokrát to letní kino bylo jako naším takovým prostě místem, kde toť těchto 5 programů, které jsme jako měli povolený, tak tam se to všechno na letním kině na Lapači odehrálo. Vždycky to bylo tak přes 3000 diváků. No a Perlička byla největší, když jsme odjížděli po vystoupení a čekal na nás autobus, protože oni měli zajištěný nocleh na Vsetském cábu. No a tam jsme pro ně měli velké jako pohoštění. No tak než jsme odjeli, tak jsme museli prohledat autobus, protože tam byly děvčata vsetínský, jako některý pod těma sedadlama,
tak jsme museli napřed vypoklonkovat a potom jsme teprve jeli, ale byli takový šikovní, kteří se tam přesto na ten Sadský sáb dostali. A potom jsme dostali vynadaný, že jsme tu měli moc teda jako bohatý a megalomanský a že už příště v životě ne. My jsme v tým až do té 89. roku pokračovali. Dá se říct, všechny zlatý slavíky, kteří vyhráli, tak byli potom vždycky na Vsetíně pozvaní a tím prostě jsme tu finanční nadhodnotu, kterou jsme potřebovali pro to, aby ten klub prostě víc teda získal těch finančních prostředků, no tak to jsme používali, to je tuto věc. No a potom taky někdy jsme, já to říkám jenom někdy, jsme jako upravili počet diváků v hledišti. A to jsou ty věci, které se nemusí už dělat, no tak to, kdyby každý lhal, že to nedělal, tak ten nebo řekl, že to nedělal, tak lže. První, co teda udělal, kdo se postaral o ledovou plochu jako takovou, byl pod tím 65. roku, zůstal Mirek Klinku, zůstal na zimním stadioně a pomaličky budoval jako umělou plochu, ale to vůbec se nesmělo říct, že se staví zimní stadion, ale že to je jenom zimní kluziště, jo, tak tam z toho prostě udělal, teda ta plocha nebyla betonová, byly umělé trubky zasypané sněhem, teda sněhem, pardon, pískem, no a tak to byla první plocha prostě, kde jsme mohli, když jako jsme měli možnost prostě tréninku v tu dobu, no. No a tak to slavnostně dorazil až do 25. března 1967, kdy toto kluziště se slavnostně otevřelo zápasem Československo-Japonsko s vítězstvím, myslím, 17-0. No a potom bylo období, kdy prostě všechny města, kromě Vsetínu, jako stavěli nebo stavěli zastřešený zimní stadiony a my jsme byli prostě až ten poslední město, které nakonec toho dosáhlo, že se v 72. roku se začalo stavět, no a trvalo to 12 let, nebo jenom 10 let, už si nepamatuju. No prostě v 85. roku bylo zastřešený a zimní stadion byl teda otevřený pro nutřejnost a hlavně jako pro oddíl ledního hokeje, který už nemusel jezdit na někde mimo Vsetín trénovat a v pozdních nočních hodinách, že třeba jsme měli takové zvláštní soustředění, jsme měli v Žilině v 62. roku, na to přišel taky Mirek Klimku, tak tam jsme byli 4 dny, hráči si vzali jako na to dovolenou, spali jsme v takové noclehárně na zimním stadioně a chodili jsme trénovat ráno, brzo, anebo pozdě večer, tak té 11. až 12. hodině a jedno se nám stalo, že jsme byli už jako v kabině a přijeli tam ledaři, začali upravovat ledovou plochu a potom nastoupili se saněma, na těch byla bečka z vodo, za tím byla hadra, do ruky vzali opratě a pochodem udělali plochu. No a my místo 11 hodin jsme se dostali na led do 12:30 v noci. No a jezdili jsme potom na zimní stadion, že tady do Zlína, ten právě budoval.
zimní stadion jako plochu zimního stadionu. Tam jsme dokonce přišel pan Ryžov na to, že bychom měli jim pomoct jako brigádně. Tak jednoho hráči tam před tréninkem nočním, nevím, co dělali tam, jestli nepřikládali cíli nebo něco takového. No a taky se nám stalo, když napadlo hodně sněhu a autobus nebyl schopen vyjet na Sirákov, no tak se jednou stalo dokonce, že přijeli z toho tréninku až o 4 hodiny ráno a 6 hodin šupali normálně do práce. Setkání s Vovo Zábrovským, s Vladimírem Zábrovským, dvakrát, co jsme s ním taky s Mirkem Klinkovým, s panem Bělý. On byl totiž za Německa, asi v 41. roku nebo v kterým, byl z LTC Praha, na Vsetíně byl, hrál se tady přátelské utkání. No a Mirek neměl co jiného, než ho přemlouvat, že by měl přijet taky na Vsetín a že by u nás hostoval, anebo aspoň při přátelském utkání, že by teda jako zehrál. No tak pan Zábrovský to jako odmítl, to bylo tak půl roku už předtím, než utekl do Švédska, tak už neměl, už měl starého takového Tudora, který, já si myslel, jaký nebude mít auto, měl starého Tudora a říkal, že ten, s tím se mu nejlepší po Praze jezdí. No tak nakonec z toho hostování nic nebylo, tak jsme ho dvakrát pozvali na oběd v Celetní ulici u Supa. Tam jsme přišli a ti čišníci ti nevěděli, jak mají poskakovat. Jako v tu dobu, jako měl mezi lidima v Praze jako vynikající pověst, jako hráč a manažer.